Motiv vraždy. Vítejte u druhého dílu podcastu Motiv vraždy. Dnes to budou životní pojistky. Nikdo neví, jaká temnota číhá v srdci člověka. Říká se, že kvůli majetku a penězům se vraždí, co lidstvo existuje. My se dnes zaměříme speciálně na životní pojistky. Osobně jsem si myslela, že se to týká hlavně zahraničí. Vím, že například Amerika je tím pověsná. Ale to jsem se spletla. Kvůli penězům z se vraždí i u nás. Dnes na vás čekají tři krátké příběhy. Dva domácí a jeden zahraniční. Tak příjemný poslech. Motiv vraždy. První případ nás zavede na cestu z České Třebové do Ostravy. V noci 8. ledna 2002 záhadně zemřel 30-letý Martin. Udusil se v nákladním prostoru vozu Ávie, kde se topilo plynovým hořákem. Případ, který vypadal jako nešťastná náhoda, dostal už po dvou dnech od smrti Martina nečekaný spát. Jak to všechno vlastně začalo? Dva bratři, 28-letý Radek a o rok mladší Pavel, měli Martinovi, se kterým chodívali přes rok na pivo, půjčit nějaké peníze. No a Martin nebyl schopen tuto půjčku splácet. Později měl jeden z bratrů, Radek, Martinovi nabídnout práci. Řekl mu, že si může vydělat pěkné peníze, když bude do Ruska převážet počítačové součástky. Mělo to ale háček. Musí se pojistit. Martin souhlasil, asi mu to přišlo logické, a bratřiného jméno uzavřeli pět pojistek v jejich prospěch. Prý pro případ, kdyby se Martinovi na těch dlouhých a nebezpečných cestách něco stalo. O to se však brzy postarali sami. Do nákladového prostoru Ávie namontovali plynové teplomety. Údajně tam vyvedli i splodiny z výfuku. Martina pak vylákali na cestu z České Třebové do Ostravy, kam jeli pro autozvedák. Nabídli mu, aby jel vzadu a ohřál se. Dopředu už se nevešel. Mladíka však oxid uhelnatý z plynových teplometů po pár minutách udusil. Jeden z bratrů, byl to Radek, který přes rok pojisku také platil se hned, no snad druhý den po smrti Martina přes správničku dožadoval vyplacení pojisky. A teď pozor. Pojiska činila přes 21 milionů korun a to se nejen policistům zdálo podezřelé. Byl to téměř dokonalý zločin. Když se případ začal vyšetřovat, ví, kde Martin zemřel, kde se udusil, no tak ta už se nenašla. Spekuluje se o tom, že jí bratři pomocí výbušniny někde zlikvidovali. Pro českou justici, pro české soudnictví to byl opravdu velmi složitý a neobvyklý případ. To dokazování to bylo šílené. Obžaloba se opírala hlavně o motiv, Smrt Martina byla podle policistů jednou z nejrafinovanějších vraž v historii české kriminalistiky. Podle některých to byl případ jak z amerických filmů. Senát nakonec ovině bratrů přesvědčilo i to, že Ávie byla vybavena postelí a hořákem pouze pro jednu jízdu. Soud oba bratry, Radka a Pavla, kteří nevypovídali a tvrdili, že jsou nevinní, poslal do vězení za vraždu a pokus o pojistný podvod na 14 a 13 let. A ještě tento případ neopouštíme. Bratři se údajně pokusili Martina zabít už dříve. Poprvé se ho pokusili zlikvidovat při stěhování ledničky. Ta byla upravena tak, aby při jejím přenášení Martina zasáhnul elektrický proud. To se také stalo. Ale Martin zásah elektrickým proudem přežil. Bohužel na podruhé... No, pojďme raději na další případ. Motiv vraždy Pojistka ve výši milionu korun stála život i 55-letého Ivana z Ústeckého kraje. Jeho vraždu si objednala manželka a vražedný plán měla připravit spolu se svou kamarádkou, pracovnicí pojišťovny. Na, jak se říká, špinavou práci si ženy najaly dva chlápky a ti Ivana ubyli nějakým tupým předmětem, údajně použili kus kabelu, no a pak mu ještě podřízli hrdlo. Vraždě předcházela rodinná návštěva u pojišťovačky popíjení alkoholu a pozvánka od vrahu na prohlídku nějakého objektu. Místo prohlídky na Ivana čekala strašná smrt. Pojistka byla uzavřena na konci roku 1998 a tělo Ivana bylo nalezeno v lednu 1999 na stráně železničního náspu mezi Svádovem a Valtířovem na Ústecku. Přestože šlo o násilnou smrt, milionová pojistka byla manželce vyplacena. Policie neměla bezprostředně po činu žádné informace, které by dokazovaly, že za vraždou stojí právě životní pojistka, tedy manželka. Až v roce 2003 získali svědeckou výpověď, která jim určila nový směr vyšetřování, nový směr pátrání a přivedla je na dva muže, kteří Ivana zavraždili a kterým se také zdálo, že za vraždu dostali málo zaplaceno. Oba muži se pak z vraždy vzájemně obvinovali, podobně na sebe také vinu, kdo přišel na nápad vraždit, přehazovali manželka a pracovnice pojišťovny. Nakonec až v roce 2005 byla manželka, která nechala dle soudu zabít svého manžela s vidinou vyplacení milionové životní pojistky, odsouzena na 13 vězení, stejně jako její kamarádka pojišťovačka. Najatí vrazy dostali po 14 letech. Co říci po těchto dvou případech? Asi pozor na to, s kým chodíte na pivo. Buďte ostražití, pokud váš partner či partnerka mají kamaráda pojišťováka. A nebo raději nikomu neříkejte, že máte životní pojistku. Motiv vraždy se Štěpánkou Šmídovou. Všimli jste si, že tresty u prvních dvou případů českých případů byly podobné, tedy spíš stejně nízké, 13 a 14 let? Úplně jiný trest dostal muž z Kalifornie, o kterém bude následující příběh. 45-letý Ali F. Elmezajen pocházel z Egypta, kde se v roce 1999 oženil. V roce 2000 se společně s manželkou a prvorozeným synem přestěhovali do USA, kde se jim narodili další dva synové. Pár se údajně na oko rozvedl, aby si každý z nich mohl vzít amerického občana a získat zelenou kartu. Ale pak v letech 2012 a 2013 jednal životní i úrazové pojištění na sebe i každého člena rodiny, tedy na nezletilé tři syny a manželku a myslím, že v tu chvíli začal připravovat pekelný plán. Za pojistky platil pojistné přesahující 6 tisíc dolarů, tedy asi 120 tisíc korun ročně, i když podle daňových přiznání na ně neměl. Kde na to tedy bral nebo všechno vládě USA nepřiznal? Kdo ví, nikdo ani pořádně nevěděl, čím se Ali živí. Rodina měla velké finanční problémy. V dubnu 2015 naložil Ali dva mladší syny. Nejstarší byl v té době někde na táboře, takže naložil dva syny ve věku 8 a 13 let a manželku do auta a vyjel s nimi na výlet. Pro doplnění bych ještě měla říct, že oba chlapci trpěli silným autismem. Místo výletu s nimi jejich vlastní otec zamířil do přístavu v Los Angeles, kde autem sjel do moře. Když se auto potopilo, on vyplaval otevřeným okínkem. Ženě, matce chlapců se také podařilo dostat z auta, ale neuměla plavat, takže se začala topit. Naštěstí z vody pomohl jeden z rybářů, který nehodu viděl. Oba synové se bohužel utopili. Strašná nepochopitelná smrt. Oni je ještě oživovali, převezli do nemocnice, ale bohužel zemřeli. Ani se nedívím, že si okolí nejdříve myslelo, že jde o tragickou nehodu. To se ale mělo změnit. Bohužel až po třech letech. Po nehodě si nechal Ali vyplatit asi 260 tisíc dolarů, něco přes 5 milionů korun od osmi různých pojišťoven. Za peníze si pak pořídil dům v Egyptě a jachtu. V roce 2018 se to naštěstí změnilo. Kriminalistům se podařilo zjistit, že si Ali u pojišťoven těsně před nehodou zjišťoval, jestli jsou pojistky aktivní, a ujišťoval se, že mu peníze vyplatí, kdyby se manželce nebo dětem něco stalo třeba při nehodě. Nakonec se Ali policistům přiznal. Měl být milujícím otcem, ale stal se chladnokrevným vrahem vlastních dětí. Ali F. Elmezajen byl letos v březnu za pokus o vraždu manželky a vraždu dvou svých dětí odsouzen na 212 let. A tomu říkám pořádný trest. Motiv vraždy. Tak to byl motiv vraždy jako životní pojistka. A čím dnes skončíme? Jednou velkou pravdou. Peníze budou a my nebudem. Žijte bezpečně, radujte se z maličkostí a naslyšenou. Motiv vraždy. Každou středu nový díl.